Zajásejte již zástupy andělů v nebi, zaskvějte se v slávě božská tajemství, k vítězství tak mocného krále. Zahasni polnice a zvěstuj spásu. Raduj se i ty země zalitá tak oslnivou září, a tonoucí v jasku věčného krále. Pohleď, jak na celém světě rychle zmizelí temnoty. Raduj se i ty, matko církví, zkrášlená leskem tak jasného světla, a v mohutném zpěvu lidu, ať tento svatý dům Boží zahasní ozvěnou té radosti. Vzhůru srdce máme je u Pána. Vzívejme díky Bohu našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. Vpravdě je důstojné a spravedlivé, abychom nevinitelného Boha všemohoucího Otce i jeho jednorozeného Syna našeho Pána Ježíše Krista oslavovali radostným zpěvem a celou vrocností srdce i ducha. Neboť Kristus za nás splatil věčnému Otci dluh Adamův a svou krví z lásky prolitou zrušil dlužní úpis dávného hříchu. Dnes je slavnost Veliké noci, kdy se zabíjí onen pravý beránek, jehož krev posvěcuje veřeje věřící. To je ta noc, ve které jsi, Bože, naše praotce Izraelovi děti, kdy jsi vyvedl z Egypta rudým mořem, si je pak převedl suchou nohou. To je tedy ta noc, kdy jas ohnivého sloupu zahna temnotu hříchu. To je noc, která dnes na celém světě vzdaluje věřící v Krista od nepravosti světa a od tmých hříchů. Vrací k milosti, sdružuje ve svaté společenství. To je ta noc, v níž Kristus pouta smrti rozlomil a jako vítěz vystoupil z hrobu. Nic by nám neprospělo, že jsme se narodili, kdybychom nebyli vykoupeni. Jak obdivuhodně se sklání k nám tvá otcovská dobrota, jak nedocenitelný to projev tvé lásky. Syna jsi vydal, abys vykoupil služebníka. Vpravdě nezbytný byl hřích Adamův, který Kristus
zmiłuj